Vážené čtenářky, vážení čtenáři, mé jméno je Marie Rakušanová a ráda bych vám představila knihu Bohumil Kubišta a Evropa, která vyšla také v anglické verzi s názvem Degrees of Separation Bohumil Kubišta and European Avantgarde. Obě knihy vydalo nakladatelství Carolinum a byly realizovány po dobu několika let. Jsou to velice objemné, náročné publikace, u kterých samozřejmě také překlad do angličtiny zabral velmi mnoho času. Knihy se věnují problematice středoevropského moderního umění v evropském kontextu a soustředí se především na osobnost Bohumila Kubišty. Bohumil Kubišta byl významným českým umělcem, který dnes už je považovaný obecně za jednoho ze zakladatelů českého moderního umění. A my jsme se rozhodli, že se na jeho osobnost podíváme novým způsobem. A to, kde jsme viděli ty rezervy v dosavadním výzkumu o díle tohoto malíře, tak to byla především evropská kontextualizace a na tu jsme se tedy rozhodli zaměřit. Knihy byly realizovány v mezinárodním týmu, který byl vedený mnou, ale jeho součástí byla opravdu široká škála velkých odborníků z různých zemí. Spolupracovali jsme s odbornicí na francouzský kubismus François Ligbert, spolupracovali jsme s odborníkem na maďarské moderní umění Andrášem Cviklem a velkým přínosem byla spolupráce s naší německou kolegyní Anke Demgen, která se už v minulosti zabývala některými aktivitami, které byly spojené s prezentací Bohumila Kubišty v Německu a ve středoevropském prostoru. Na knize se podílela Mahulena Nešlehová, která je významnou badatelkou o díle Bohumila Kubišty. Publikovala v minulosti už celou řadu zásadních publikací a článků na téma Kubištovy tvorby. A ta nám tedy vlastně pomohla zajistit kontinuitu toho výzkumu kubištovského, který opravdu má v Čechách už dlouhou tradici. Další spolupracovnicí byla Eva Bendová, bývalá kurátorka Národní galerie a Západočeské galerie, v současnosti působící na Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy. Snažili jsme se v té knize podívat na tvorbu Bohumila Kubišty z různých úhlů. Jednak se snažíme o jakousi novou geografii moderního umění. Ukazujeme, že vynikající díla kubismu, vynikající díla moderního umění nevznikala pouze v pařížském centru, ale že také různá lokální centra i na okrajích toho evropského prostoru byla nesmírně důležitá, inspirativní a že osobnosti jako Bohumil Kubišta dokazují, že je třeba jim věnovat pozornost. Kromě nové geografie jsme se pak snažili podívat se na tvorbu Bohumila Kubišty také v souvislostech dalších nových metodologií. Rekonstruujeme tam sítě vztahů a interakcí, do kterých zařazujeme nejenom vlastně interakce osobností, tedy umělců, malířů, galeristů, teoretiků, ale také interakce uměleckých děl, která vnímáme jako autonomní objekty. Snažíme se vlastně přiznat těm objektům jakousi jejich svébytnou existenci. A ukazujeme také, že ta umělecká díla existují v jiných časoprostorových podmínkách než životy malířů a teoretiků. Jsou to umělecká díla, která procházejí různými obdobími a která pak dovolují, aby to dílo umělce komunikovalo s různými ideologiemi, s různými historickými podmínkami i s různými politickými systémy. Snažíme se tedy vlastně také to dílo ukázat v retrospektivě. Ukazujeme, jakým způsobem bylo dílo Bohumila Kubišty recipováno nejenom v českém prostředí, ale i v zahraničí a jakým způsobem vstupovalo do dialogu s různými obhájci různých světonázorů v průběhu celého 20. století. Tím, že se soustředíme na ta umělecká díla, tak se zároveň odvoláváme také na některé impulzy současné filozofie. Konkrétně nás inspirovala objektově orientovaná ontologie, která přiznává právě předmětu jakési autonomní bytí a sleduje právě ty interakce předmětů a objektů v rámci složité sítě vztahů.